dobré ráno, milí diváci Slov naděje. Je za námi opravdu náročný víkend. Náš kraj patřil k těm nejvíce zasaženým. Nebyl jsem asi sám, kdo sledoval radarové snímky mračen nad celou střední Evropou a také sledoval rostoucí hladiny řek v nejbližším okolí. Ve čtvrtek večer se nad námi zatáhla obloha a pršelo téměř nepřetržitě až do nedělního rána. V sobotu jsem se připravoval na jednu přednášku, co jsem měl mít ten den v Ostravě, když za mnou přišla manželka, že jedna rodina, která přišla do našeho společenství teprve přednedávnem, má v garáži zatopené auto a další spotřebiče a také voda u nich stále stoupá. No a náš švagr jim jede koupit čerpadlo. A tak mě napadlo, no je fajn, že jim někdo pomůže. Navíc teď nemám časový prostor k nějaké větší pomoci. Je třeba se připravovat na přednášku, ale pak mi to nedalo. Obvolali jsme několik lidí a přivezli další čerpadlo. S pomocí se přidali i další lidé ze sboru. Po odčerpání vody se to zatopené auto podařilo také vytáhnout. No a pak, když v neděli vysvětlo slunce, zorganizovala se narychlo i brigáda. Všechno bylo potřeba vytřít, vynést a začít sušit. A tímto videem chci zároveň poděkovat všem, kteří takto narychlo přispěchali s pomocí. Vytopený sklep s autem a spotřebiči je velký problém, ale jsou i takoví, kteří přišli v posledních dnech o celé své domovy. Když jsem nad celou situací přemýšlel, připomněla se mi visačka, kterou máme k dispozici někdy na hotelových pokojích. Je to visačka s názvem Nerušit. V případě, že nechcete být rušeni, dáte si na dveře právě tuto visačku a všem, včetně hotelového personálu, je jasné, že nechcete být v danou chvíli rušeni. Ježíšův příběh o milosrdném Samaritánovi je jedním z nejznámějších příběhů toho, jak je důležité se nechat vyrušit potřebami druhých. V tomto příběhu vidíme zraněného člověka a kolem něho jde kněz i levita, ale nikdo z nich mu nepomůže. Možná mají své důvody, možná mají před sebou důležitou službu nebo práci, nebo jednoduše nechtějí být rušeni. Ale Samaritán, cizinec, se zastaví, odloží své plány a věnuje svůj čas někomu, koho ani nezná. Celý příběh o milosrdném Samaritánovi je také obrazem té nesmírné boží lásky k nám. V Ježíši vidíme obraz Boha, který je připraven nejen obvázat rány všem zraněným a unaveným, ale také přinést odpuštění a věčnou záchranu. Je připraven zaplatit tu nejvyšší cenu. On dává za nás svůj život. Jsme na tom totiž podobně jako onen zraněný muž. Od důsledku našich provinění si nedokážeme sami pomoci. A právě proto Ježíš přišel. Dnešní výzva je tedy jednoduchá. Sundejme občas své visačky Nerušit a rozhlédněme se kolem, kde je potřeba naší pomoci. A věřím, že právě v nejbližších dnech bude mnoho způsobů, jak přiložit ruku k dílu, ať už praktickou formou nebo finanční. Přeji vám požehnaný den.